Takže vám představujeme brusku BV13 pro broušení vrtáku od průměru 2 až do průměru 13. Vrtáky se upínají do takovýchto kleštin. Každá kleština je v určitém rozsahu dle průměru vrtáku. Kleština se upne do takovéhoto unašeče, kde každá kleština má zámek, kde se vsadí do unašeče a se šroubuje. Poté se vloží vrták a tady na tom se nastavuje průměr vrtáku. To je jedna z mála důležitých věcí, kterou je potřeba dodržet. Takže víme, že máme v ruce vrták průměr 8, tak si nastavíme doraz na průměr 8. Na unašeči jsou z každé strany vybroušené plochy, které dosedají na plochu zde, kde nám to tvoří, nastavuje vrták vůči brusnému kotouči. Když máme připravený upevněný vrták, zasuneme unašeč, otočíme doprava tak, aby dosedací plochy byly zamčeny. Vrták dorazíme a pootočíme doprava a dotáhneme. Takto máme připravený vrták na broušení v unašeči. A potom můžeme přejít k vlastnímu broušení, kde je důležité si nastavit úhel, vrcholový úhel vrtáku, který chceme nabrousit. Tato bruska umožňuje rozsah od 90 až do 140 stupňů. Standardní broušení vrtáků je 118 stupňů. Dosedací plochy na unašeči dosedají na dorazové kolíky. Takže zasuneme unašeč oproti kolíkům. Můžeme brusku zapnout a mírným tlakem a pohybem doprava doleva začneme brousit. Tlačíme tak dlouho, dokud bruska brousí, anebo unašeč nedosedne na kolíky. Poté vyjmeme, otočíme a brousíme druhou stranu. Tady je důležité využít maximální rozsah broušení, aby se nám nestalo, že plocha na vrtáku nebude broušená do kulata, ale mohlo by se stát, že by byla nabroušená do roviny, pak by ten vrták nevrtal. Poté, co máme takto vrták nabroušený z obou stran, tak můžeme vytvořit takzvaný podbrus. Ten se vytváří tady z vrchu, kde opět jsou dva dosedací kolíky, které dosednou na plochu v unašeči. Jednu stranu pustíme, zatlačíme, dokud to brousí, pak pootočíme, zatlačíme a podbrus máme hotový. Tím je celé broušení skončeno. Vyjmeme a vrták je připravený k vrtání.